Dobré ráno, já vám vítám, jo, dneska mi to půjde. Já vás vítám u dalšího dne Vlogmas, a to 12. Já za chvilku povezu Honzu do práce, protože moje auto opět nestartuje. A potřebuju si dojet pro malýho odpoledne. A vlakem asi nepojedu, že jo? No, takže Honzu odvezu na 9. do práce a já budu něco dělat. Ale, což mi připomíná, že tady mám ňaminku, takže jdu na ňaminku a krásnou třetí adventní neděli. Tak já jsem právě odvezla Honzu do práce, protože moje auto opět nestartuje. Takže teď ji půjdu zkusit nakopnout, jestli se nastartuje. A jinak mám dneska do nějakých 2 až 3 čas, takže budu péct, budu uklízet, budu vařit a připravím si všechno, co potřebuju, protože včera mě neskutečně skolilo očkování a já jsem nemohla s rukou absolutně hejbat. Teď to ještě taky není úplně nejlepší, ale už je to o 100% lepší jak včera. Takže nemůžu ztrácet čas, je 8:52 a jdu něco dělat, protože jinak to nestihnu. A dneska už si přivezu malýho, takže už musím něco dělat. Já jsem si právě převlíkla tílko, protože jsem si jenom rychle, než jsem odvezla Honzu do práce, vzala to, co jsem měla včera. Takže hezky čistý. A teď jdu mít nádobí. Jdu vyndat těsta. A ještě si asi zadělám na jedno těsto. Pak tady musím všude uklidit ten bordel. A dneska mám svátek. Takže asi si dám něco dobrýho. Ještě uvidím co. Třeba oběd nějaký. Tak než se mi upeče linecký, tak si připravím těsto na vosí hnízda. Uvidím, jestli ještě dneska stihnu vytvořit, ale je 10:46. Pro malýho si jedu až někdy po 2. hodině, tak bych to mohla stihnout. Zdobit a slepovat můžu s ním, nebo až usne, takže to je v pohodě, ale takhle to pečení a to voření, to s ním úplně moc nejde. Takže si jdu udělat to těsto a nechám ho odležet. Recept budete mít zase dole, budu dělat vosí hnízda podle My Cooking Diary, takže dole. Tak, tady mám vytištěný recept na vosí hnízda a jdu si připravit to těstičko.
těsto na vosí hnízda připravený, teď ho nechám chvilku vychladit, než si udělám krém a uvidím, jestli to ještě dneska stihnu. Takže jdem pokračovat. No a teď si připravíme krém do těch vosích hnízd a zase jedu podle receptu, takže cukr, moučka a tak dále. Tak, klinecký mám upečený, tadyhle mám upečený kakaový, ještě dopejkám jeden plech. Tak mě se teď dopekly i kakaový kočičky, jsou takový krásný. Takže pak je ozdobím. Mám upečený linecký, mám udělaný těsto na vosí hnízda a krém na vosí hnízda. Takže teď se jdu najíst, protože už je za 8 minut 12, já mám strašný hlad. A budeme pokračovat. Tak, já už jsem oblečená, tady už mám připravenou podložku pro malýho a vyrážím k našim a jedu pro maličkýho. Takže se uvidíme za chvilku. Tak, my už jsme s prdísem doma a já jsem od bráchy a jeho přítelkyně dostala tyhle pucle. To je asi, abych se nenudila. 15 dílků, no. Takže moc děkuju, ale teda jako nevím, kdy to budu stavět. Ne, po Vánocích se na to vrhnu. Takže děkuju a vy uvidíte zase nějaký update, jak se u toho stekám. Tak my tady s prďou ležíme na podložce a hrajeme si ví. No a nějaký zase skvělý soused nám začal vrtat. Takže se vždycky lekne. Co to je? No. A ukážeš jim, co už umíš? Ale já stekání jsem nemyslela. Myslela jsem na 4. Ne? Jo. Yeah. Jo, yeah. Nebudeš jim ukazovat nic, jo? Tak jim udělej pá. Udělej jim pá. Ne? Tak ne. Já tady slepuju cukrový. A jdu vám ukázat marmeládu, která je teda ale úplně na prd. Strašně teče. Jinak vám ukážu vychytávku, kterou jsem viděla asi na Facebooku, myslím. Je, že si vezmete cukrářský pytlík. A kdyby ta marmeláda nebyla takhle strašně tekutá, jo, tak to s tím jde nádherně. Ale já musím mít kelímek, protože všechno marmeládu mám v kelímku. Takže vám jdu ukázat, kterou opravdu nekupovat, která je teda na prd. Tak a je to tahle. Na chuť je strašně moc dobrá. Fakt jako výborná. Ale teda jako do toho cukroví. Žádná sláva. Spíš žádná než nějaká. Jo, je to, fakt je to strašně dobrý. Chuťově je výborná, takže tu budeme mít na chleba na tousty. Ale je mi to strašně líto, protože fakt je výborná. Takže zítra ho koupím jinou, no. Tak, já jsem zase v autě. Máme za 10:09. A malý mi tady vedle mě spí v sedačce. A čekáme na Honzu, protože mám jeho auto a vezla jsem ho ráno do práce. Tak jsem ho teď musela i vyzvednout. Já nevím, jestli mě uslyšíte, protože ho nechci zbudit prdělu. A tak počkáme, než on zazavře. A pak půjde to. Pojedem domů. Jinak koukejte. Moment. Koukejte, jak to tady moje hezký. No. To je pěkný, co? Tak a máme tady další druh cukrový. Tentokrát to budou trubičky oříškový. Zase mám oříškový těsto linecký. A uvidím, co z toho vymyslím. Protože vykrajovaný už se mi dělat nechce. Tak to použijem jako na trubičky. Trubičky se mají hodně dobře promazat máslem. Aby to šlo dobře sundovat. Takže já jsem si vzala změklý máslo. Tak to tady takhle namotám. Dělám to úplně poprvé, takže uvidíme, co z toho vůbec vznikne. A těžko říct, jak to tam mám namotat.
Takže já to tam nějak prostě namotám. To nebudou trubičky, to budou spíš trubky. To možná mělo vypadat trochu jinak. Než takhle. Že... To sundám. A zkusím to ještě jednou. To už by mohlo být, co? No, tak tamhle mám 12 trubiček a asi na to prdím, protože je to strašně pracný a ani nevím, jaký to bude. Takže jdu to zkusit upéct a uvidíme.